Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. A tentokrát se bude jednat o, nechci říct úplně divácký replay, ale je to replay čehyho Kakuba. Aktuálně je týden u mě na návštěvě a hrajem, hrajem. No a stovkovalé trojku, ale trojku, myslím si, že to je jedna jeho z oblíbených desítek. Při 100 bitvách měl na tom tanku skoro 3300 damage, což je jsem hodně slušen. A v posledním patnáctce zahrál tuhle tu bitvu. Tahle ta bitva bude hodně pěkná damageově, uvidíte potom výsledky, ale hlavně je to ukázka toho, jak strašně dokáže E3 podržet a hlavně pancíř E3 dokáže podržet ve správné pozici, na správné mapě a samozřejmě pokud nepřátelé neumí probíjet. Má na té E3 tuto tu krásnou helovínskou kamufláž dýňovou, takže se do toho pustíme. Je to teda mapa. Přístav lodí Yamato, kde si matchmakingu. Dvě devítky na každý straně. No a za malou chvilinku začnu odpočet a uvidíme, kam se Kakup rozhodne jet. 4202 dvojka kolu je teda, že půjdu doprava. Což je taky pozice, kterou bych z E3 doporučoval, protože je tady spoustu, spoustu haldownů. Tady u toho Ačka, u té Ačkové báze. Uh, e 3 dostala před nějakou dobou buff, dostala velký buff maximálky, teďka má maximálku 35, pokud se nepletu. Měla asi 26, takže ten buff té rychlosti je fakt docela významný, ten tank si docela drandí. Uh, pár pečů zpátky, teda dostala nerv HP, přišla o 100 HP, ale myslím si, že to je úplně jedno. Takže si tady kakup na vždycky na, na bázi, no a jeden bounce od 2,68 zkoušel ránu na prase, vidíte, že teďka vygloval, aby negoval případně pancíř, teda aby negoval možnou penetraci od nepřátel, vidíte, že oni tady cinkaj, další bounce od 268 a kouzlo téhle pozice je, že jak máte tadyhle ten nájezd, tak E3, velký weak spot je vana, tadyhle ta část, jenomže ta vana je schovaná pod tímhletím malým horizontem, pod tímhle malým horizontem. Takže vlastně jediný místo, kam jde E3 probít, tak je buď se štěstí a velkou penetrace ta kopule, anebo semka do tohohle toho viewportu, kam jde ten stroj probít i hečkama. Dopádně teďka vidíte, že už má Kakup uh, aktuálně 2,5 tisíce nadsinkanýho damage. Má uh, má sice zatím nulu, ale to se velmi rychle změní. Uh, teďka bude zkoušet opět to prase. Goldem za dost nízký roll, 470. Tak, stane se, no ta je seměčka. teďka, si Kakup zajíždí, aby, minimali, aby minimalizoval to, že do něj bude stříleno. Teďka APčko do vany, e, už to trefí, předtím ty dvě rány letěly blbě na vrchní plát, teďka už teda e, zabil tank, e, no a stále je tady v, v, v velmi bezpečné pozici. Tanky za ním začínají docela umírat, e, teďka rána na SM-5, -ku. opět docela dost nízký rol, alfa, 640, kdybyste se ptali. No, 530 jsou takový ty basic roly, no. 16 damage, stál dva půl ocinka, no. tady hrdina s e stovkou do drandil. Teďka přihrána do je 7 Tady byl do RNG vykompenzoval, hrál přes 700, vždycky potěší. e tady si najel fakt jako na prezidenta. E Efektivně využil svých 2300 HP a svých 15 cm dělo. No a uh, Kaku má 3K na Cinkánu, no. uh, s umřela, takže mu tam dělá krásný štít. Uh, krásný AP do s 75 5 které dostal první penetraci, nejspíš taky od té e, s 75 5 uh, Je 7 Cinka, M103 Cinka. No a teďka jenom to je pozičně a čekat, uh, až nepřátelé udělají chybu. Tady přijde další rána do uh, s 75 5 Trošku škoda, že ho narolnul, ale nedá se nic dělat. Uh, bounce od je 7 Tady přijde další bounce od M103 -so hítem, protože tento stroj je fakt, fakt těžký na probití. bude střílet tu i sedmičku a tady, tady najíždí 268, která má dost velkou pen, má 303 v základu, jenomže klučina s 268 neumí probíjet, takže Kakub tady nabitý adro, M103 -so s alcinká hítama, roll 702, Kakub už má 5,5 na cinkánu a 5000 zemič. Vidíte, že tým prohrává, je to 2 ku 4, na score 3 ku 5, No, ale Kaku má docela dostanku na ránu. Je 7 s trochou štěstí na ránu, Grilla na ránu, M103 na ránu, 268 na dvě. E, takže Kaku se nikam nežene, dostává tady stále v této tý skvělý hold down pozici. Načeká, co se bude dít. E, teďka by bylo docela dobrý, kdyby ten Bat umřel a měl kolobana, ale nestane se to. E, teďka Kaku se vydal malinko dopředu. 268 tady na ně dělá raše. opět cinká, takže <laughs> další easy od cinkanej damage. IS-7 minula, takže vidíte, že číslička, velmi pěkný, 5600 damage, 6700 na no, což je fakt hodně jako tenhle damage by už Kakuba, tenhle na damage by už měl Kakuba zabít třikrát. M103 nějak uh, rána do i 7 už mu došly AP, -čka, takže musel, musel, musel CR, další bounce od uh, M103, teďka už ho to 2.8 probila, Víďka uh, zabije tu 268, padl mu naštěstí roll, ne ty goldy někdy trolí. MC3 stál 3 d goldy, no a ta teďka umřela, zbývá už jenom grill a je sedmička. Uh, Kakup nekepuje Ačko, protože bodů mají dost a nepotřebuje kepovat a chtěl ten damage, takže uh, teďka si zkusí najít tránu na to grilla, uvidíme jestli se mu to povede. Byl si Hečko. Bohužel hečko misnul, a e, Baťák teďka umřel, takže je ta bitva na Kakubovi, 1v2, e, fakt škoda, že to nebyl koloban, dalo by to té bitvě ještě e, takový nádech. E, teďka na blindá, zabije grilla, krásně, krásná predikce to, že tam ten grill píkne, velká chyba od toho grilla, že tam vůbec píknul. No a teďka zbývá jenom ta IS-7, a Kakub s nabitým goldem a na tuhle vzdálenost... E, radši Hečko, protože Hečko ze 155 mm dělá a zafunguje. A doráží je sedmičku, 4 kg, 6800 800 damage, s tím, že tam byly ještě, ještě nějaký blindy, že neslých 7000 damage, 6790 a uh, nacinkaný damage se zastavil na hodnotě 7490, uh, tenhle damage by zabil Kakuba čtyřikrát, takže jakoby ocinkal čtyřnásobek svých HPček, takže fakt opravdu nádherná bitva, byl to zrovna násobek, takže fakt krásný, 4 killy, m Mko, válečník, Kajkelbr, zasloužená ocelovka, pak tady nějaký legendární, uh, legendární damage, uh, legendární spot a legendární poškození tohle to je fakt krásné číslo, 1723 base expu na týru 10, to je vážně hodně pěkný. E, má ještě necelých 1000 e, spotting damage, takže necelých 8000 combined, efektivita střelby 16, 14, 13, což je docela slušný. Došli mu teda AP, ale protože E3 nedisponuje úplně velkým počtem nábojů a kakup, i když tam vozí kalibrovky, tak tam má docela dost goldů, protože je prostě sranda cr s, s, kalibrovkama probíjet mauze na vrchní plát. Takže tak, uh, 28 268 zahrál taky docela pěknou hru, ale hráč to byl docela špatný, takže to byla životní hra ze strany té 268. Uh, tady jsme to už koukali, uh, kredity, viděl 103 tisíc, viděl 103 tisíc hrubýho, uh, 28 čistýho, no a to ještě ocenění, takže, takže opravdu nádherná bitva. Takže uh, já děkuju, že mi Kaku poskytl tuhle bitvu k nakomentování. Zkoušel jsem ho donutit k tomu, ať tu bitvu nakomentuje sám, nicméně on nechtěl, byl na to línej, tak jsem se toho ujal teda já. Takže tady jste viděl učebnicový příklad, jak zahrát E3, taky jste viděl hloupost nepřátel, protože to jak ho jako cinkala ta 268, i když mu viděl spodní, spodní plát vany, tak to byl fakt smutný. Každopádně to byla teda bitva s E3, já doufám, že se vám tato bitva líbila. Pokud ano, určitě budu moc rád, když tohleto video ohnotíte uh, palcem nahoru, taky můžete odebírat můj kanál, kliknutím na tlačítko odebírat, aby vám nevynikla další videa z mé tvorby. Rovněž můžete kliknout na malý zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv nahodím nové video nebo zapnu livestream, což vřele doporučuji. A opravdu, pokud máte E3 a třeba jste nevěděli, jak hrát tu mapu, tak právě tahle pozice, kde hrál Kakub, je úplně skvělá, protože vám nabízí krásný haldown, většina nepřátel, měl teda lepší stranu, protože na té straně, kde byl, tak podle mě se tam mají nepřátelé menší šanci schovat a je tam teda pro vás víc možností, kde si sfarmit damage. A je to jako asi nejlepší bitva s E3, kterou jsem viděl průběhově na konci 1v2 situace. Škoda, že ten bat tam žil tak dlouho, myslím si, že kdyby umřel, tak by to takup stejně vyhrál a třeba by překonal i hranici 7000, což by vypadalo prostě víc cool, ale opravdu krásná bitva. 6800 se 17 basics, hlavně těch 7 a po na cinkáno, je fakt ukázkový. Je fakt ukázková bitva. Tak jo, takže já vám děkuji za sledování, já jsem Xero. Mějte se moc hezky a ahoj!